Tak vážení přátelé, ahoj. Yeah. Ahoj. Kdo to tady je? Jak, kdo to tady je? Ty to nevíš? No, je nějaká povědomá. No, počkej. Dneska máme přeci první vysílání. A čeho? No hádej. Počkej, my už máme tu svoji talk show. No ano, proč myslíš, že tady máme prvního hosta? Ahoj. Ahoj. Je, jak se jmenuješ? Deniska. To je ale syntetická holčička. No to teda je. Hele, Denisko, co to máš na té hlavě? Tykadla. Proč na ty tykadla? No to já nevím. Já už to vím. A když jsme si nohli tykat. Yeah. Tak co ty na to, Denisko? Budem si tykat? Tak jo. Tak jo, hurá. Já si jmenuji na Týsek. Já jsem Deniska. Ona je živá. No je živá. Yeah. Hele, Denisko, a prosím tě, kolik je roku? 7. A víš, kolik je mě? 2 roky. Jo, ona to ví. No ví to, to ví spousta dětí, že ty máš 2 roky. A víš, kolik mě bylo před rokem? 1 rok. Ne, 2 roky. A víš, kolik mě bude za rok? 2. 2 roky. Já si z toho taky zblázním, ale představ si to, že my furt jezdíme, máme vystoupení a furt mě jsou 2 roky. Hm? Já taky pořád jezdím, léta se mění. Hele, to je nějaká výřečná. Že to bude nějaká ženská? No, to vidíš, ne? Denisku už jsem někde viděl. No kamaráde, třeba v tvým snu? Ne, já mám pocit, že jsem ji někde viděl. Koukni si mi do očí. Ty kukadla, ty tykadla. Počkej, hele, nevystupovali bys na stolu? Vystupovali ne, ale viděl jsi mě na Čiperka festu. Ježíš, no jo, je to tráda. Čiperka! To jsou čiperky! No ano, to jsou čiperky! A představ si to, že vlastně Deniska je moje kolegyně. Ano, je tvoje kolegyně, protože ona baví děti s tím, co dělá. A já bavím děti s tím, co neumím. No, vlastně, dalo by se to tak říct. Tak počkej, nechceš na něco zeptat Denisky? No já jo, a co ty? No já bych se chtěl taky zeptat. Tak hele, já jsem mladší a mladší má přednost. Počkej. Já myslím, že starší má přednost. Jo, ale ty už jsi moc starý. Už děláš legraci. Tak trochu jo. Dobře, tak dej se. Mě by zajímalo. A pošepte mi to do ucha. Odkud jsi? Z Horních Počernic. Horní Točernice? No. Ona si dělá legraci. To nedělá. Proč? Denisko. No. A víš, odkud jsem já? Ne. Můžu ti to pošeptat? Horní Točernice. Taky. No, tak my jsme kolegové a ještě k tomu jsme sousedi. No sousedi asi moc nejsme, ale jsme z jednoho města. Z jednoho těsta? Ne. Těsto je na palačinky. Aha, a máš ráda palačinky? Jo. A máš ráda sladký? Ne. Aha, to je divný. Já mám ráda slaný ze šunkou. Aha. Ty děláme slaný. Jo takhle, já mám rád všechno. To je na tobě vidět. Na tobě taky. Počkej, jakože jsem tlustej. Tak počkej, Denisko, jsem tlustej. Ne. Já se ještě zeptám, kolik si myslí, že ti je let? Pozor. 52. To je jasnovidec, anebo je nějaká noc chytrá? No ano, 52. No dobře, dneska mi je 52, ale třeba když se na to video bude někdo dívat třeba za rok, tak už mě bude... 52. Denisko, to už mě. Kolik mě bude za rok? 53. Vidíš, ty... Nekňumo. Já jsem jenom zkoušel, jak umíš počítat. Když jezdíš ty nad čiperkama, tak baví tě to? Baví nás to, ale je to docela náročný. Ale když pak vidíme, jak se ty děti smějou a tancujou, tak jsme za to rádi. To není možný. Ty holce někdo musí napovídat. Proč si to myslíš? Protože mluví jako kniha. Hele, já bych měl vyměnit tebe za Denisku. Denisko, ty jsi lepší, jak se nepolah. Ty krásně artikuluješ. Slyšíš to? Slyším. A ještě k tomu jsi sympatická. Vidíš to? Vidím. A ještě k tomu umíš odpovídat. Slyšíš to? Slyším. Tak poslouchej. Dobře. A co tě na tvý práci baví nejvíc? Nejvíc mě asi baví vystupování. Ano. Ale ty přejezdy jsou takový občas špatný v tom horku. Ježíš Mario, přejezdech, to mi něco říkej. Hele, a kde ty sedíš, když ježíte na ty čiterky? Na místě v karavele u okna, anebo v našem autě. Aha. Taky u okna. A chceš vědět, kde sedím já? Můžu to říct? Já nevím, no. Tak to řekni, ale tak, aby to nikdo neslyšel. Hele, poslouchej, já jsem zavřený v kufru.
No, to je skandál. Lidi, já vám to musím říct, když jezdíme, mě zavírá do kufru. Na kam ti mám dávat? Do sedačky, ty. Lidu, mile. No, dobře, tak od teďka teda budeš jezdit v sedačce. Jo, sedačce totiž jezdím, jenom když něco natáčí, ne? Jinak jsem zavřený v kufru. Hele, škrábe mě v krku, napíš se. Tak já se napiju. Na zdraví. Co to máš? Vodu. Tak to říkáš na zdraví. A to jen tak jako aby bylo jako veselo. No, to je teda sranda, ty. Neťukneme si. Tak jo. Na zdraví. A zdraví. Je. Lepší? Jo, už je to lepší. On totiž mluví i za mě, víš? A někdy taky za mě myslí. Taky to potom dopadne. Já vlastně víte co? Spousta z vás neví, kdo to čiperky jsou. Teďka se objeví za chvilku na displeji taková fotografie, kde jsou všichni. I Deniska? No samozřejmě. Teď Deniska je součástí čiperk. Takže pozor, čáry, máry. Nic nevidím. To uvidí děti. Čáry, máry. A je to tam. Co? Ta fotografie. A vidíte, ta v tom puntíkovaným? To je naše Deniska. Prosím tě, já třeba mám největší radost, když děti se nám smějou a tleskají. Co ty, když vystatuješ? Já taky. A taky mám ráda, když tancujou. Já tancovat neumím. Kdyby to bylo hrozný, kdyby ty si tancoval. By to bylo jako slon porcelánu, ty. No dobře. Takže tancovat? Nebudeš. Dobře. Nech to čiperkám. Dobře, takže. A je to těžký se to naučit, tu choreografii třeba? No, já si to tak dvakrát, třikrát odzkouším a mám to jako hotový. Tady ten dvakrát, třikrát, tak 30krát. A stejně mu to netode. No ale, tak já se snažím. Málo. Dobře, ty seš dneska mě nějaký přísnej. Protože, když tady vidím kolegyni, jak je šikovná, jak umí hezky mluvit, odpovídat, tak se za tebe stydím. Teda Matýsku, ty mi dneska dáváš na to, že to první talk show, tak seš na mě docela pěkně přísnej. Na tebe jo, ale Deniska, to je něco jiného. To je sympatická, milá holčička. A zpíváš taky? Ona zpívá. A zpívá, čperky zpívají a tancujou. Hele, Denisko, a co teďka plánuješ, kde budeš příště vystupovat? No, vlastně my budeme v Nymburce a ještě na Černáku. Budeš pochválená, jak to krásně zvládáš. Denisko, máš nějaký sourozence? Mám 4měsíčního brášku. Aha. A 4letou sestřičku. A prosím tě, ještě mi řekni. Co? No ty ne, Deniska. Aha, ještě mi řekni. Co ti má říct? No, já se zeptám, když mi nechá se zeptat. Tak se tej. Já jsem to zapomněl. A to si celý ty. Vidíte to? S tímhle člověkem já mám vystupovat. Tak se teda ptej ty. Tak jo, dobře, budu se ptát já. Líbí se ti náš český prezident? Český prezident ty neznám. Hele, ono je to někde líp. Hele, po politice se přeci s dětma nebudem bavit. Tak jo, dobře. A dohodnější, maminka nebo tatínek? Pozor. Máma. Fak jo. Tak to je dobrý. Hele, proč se nezeptala taky něco nás? No protože to je naše talk show. Ale já chci, aby se taky zeptala ona. Tak dobrá, Denisko, prosím tě, máš nějakou otázku? To je otázka na tělo. Možná jednu. Tak dvě. Nebo mám jednu. Tak jednu. Umíš, Matýsku, anglicky? Well, of course I do. What about you? Do you speak English? Já ti nerozumím. Už jsi se bál, že na nás bude mluvit anglicky. Ne. Ale ty umíš anglicky. No umím, no. No vlastně, když by jsi se podívala, Denisko, na ten náš kanál. Jaký? Na YouTube. Aha, tak to musíš říct. Tak by si viděla, že my učíme děti, kteří jsou starý jako ty, anglicky. Je, to je hodná, vidíš? Pohladí mě, to je správná holčička. Ta by si se mnou správala jinak, ne jako ty. Ta by mě určitě nezavírala do kufru, že jo? Že bys mě nezavírala do kufru? Ne. Asi tě vyměním. To by moje máma nebyla ráda. Aha, tak nic. Tak to zůstane při starým. Zůstane to při starým. Tak vážní přátelé, za chvilku čáry máry fuk a přijde děda. A je tady děda Alois. Ahoj děti. Ahoj. Ahoj. A to je kdo? To je tvoje nová vnučka? Proč vnučka? Teď já mám takhle starou dceru. Jak se jmenuješ? Deniska. To je Deniska. Já vím, já slyším.
ale já ne. Takže, Denisko, prosím tě, řekni mi, jak se ti líbí naše pohádky? Myslíš si... Jo, přesně ty myslíš. Matiskovi šílené pohádky? Jo, co ty na ně říkáš? A bylo to docela vtipný. Docela vtipný. To je teda kritika na tebe. No, bylo to docela vtipný a já mám radost, protože náhodou ta pohádka už má nějakých 150 000 zhlédnutí. Jo, tak to není špatný. No, hele, Denisko, chtěl bych se mě na něco zeptat, když už jsem tady. A provodili jste mě. Ty jsi mě produdil. Kolik ti je let? Hele, víš, kolik mě je roku? Já jsem tak starý, že Helenka Vondráčková by mohla být moje stolužačka. Tak řekneš jí to ty nebo já? No, já myslím, že to vlastně jedno, když já mluvím za tebe. Aha, to mě nedošlo. My máme sponzora. To si děláš legraci. Nedělám. My máme sponzora tady toho pořadu. A to je kdo? My Dear. Jo, to je to, jak natáčíš ty jejich hračky, že jo? No ano. A ty pro každého hosta mají nějaký dárek. Je, tak to je hezký. No já myslím, že jo. Tak co? Denisko, chtěla bys si nějaký dárek? Já jsem si to myslel. Takže, Denisko, ty jsi mi říkala... Já to slyšel. Ty jsi mi říkala, že tobě se myslím líbil ten robot, je to tak? Jaký robot? My máme nějakou novou loutku? Ale ne, to není loutka, to je hračka pro děti. Aha, už jsem se lek. Už takhle nás je tady dost. A vždycky jsme, když cestujeme někam, tak jsme zavřený tou kufru. To je hrozný. Dobře, to už neříkej. To už mi Matýsek říkal. No jo, ten taky řekne všechno. No v zásadě, neviděli jsme rodina, protože dědo, ty taky řekneš úplně všechno. No a co? Zase bude kouzlo. Nic nevidím. No to bude jako pro děti, že jo. Najednou dědo, ty zmizíš. No, konečně. A objeví se tady místo tebe Matýsek. Ale ne. Bude tady ten dárek. Jaký dárek? No teď jsem to říkal, Deniska dostane dárek. Ty dostaneš dárek? No jo. No já nějak zapomínám. No já se nedivím, že zapomínáte ve vašem věku. Co ve vašem věku? No jakože ve vašem věku, že už jste starší, tak zapomínáte. Kdo říká, že něco zapomínám? Ale nic, dědo, já se omlouvám. Za co se omlouváš? Ale za nic. Tak simsala bim. Nic se neděje. Bude se dít, dědo. Jo. Yeah, ta je Deniska hodná. Takhle už mě dlouho nikdo to hladil. Děkuju. Deniska si zaslouží ten dárek. Jdu pro něj. Tak jdeš. Ale musíte jít taky, dědo, se mnou. Co? No musíš taky jít se mnou, dědo. Tak jde ne. Simsalabim a máme tady robota. To je kouzlo, co děti? A já jsem strašně rád, že díky My Dear můžeme vždycky dát nějaký dárek těm, co se odvážili a vážili tu cestu, aby přišli k nám. Denisko, já ti jenom chci říct, jsi byla úžasná. Mě se s tebou strašně krásně povídá. Já ti přeju, aby tě to, co děláš, bavilo strašně moc. Tak je velká šance, že budeš šťastná a budeš mít radost ze života. A já bych si strašně přál, aby vy všichni děti jste dělali to, co vás baví. Protože jenom tak můžeme rozdávat kolem sebe úsměvy, který my, třeba já s Matýskem, anebo Deniska s čiperkama, rozdáváme po té naší krásné republice. Takže Denisko, tady je ta hračka, já doufám, že si to užiješ. Já ti děkuju, byla jsi úžasná. Byla jsi fakt dobrá. Děkuju. Já ti děkuju. No a my se asi zase brzy uvidíme na nějaký ty akci pro ty děti, vy? Možná jo. Přesně tak, možná jo. Tak zamáváme dětem. Tak ahoj. Tak ahoj. Děkujeme. Nezapomeňte nás sledovat. A hlavně, jestli máte rádi Matýska a chtěli byste se podívat sem do našeho studia, tak nám napište na e-mail, který teďka uvidíte. A budeme se těšit na vás a budeme se těšit na to, že budeme pokračovat v tom, co nás nejvíc baví, bavit vás. Ahoj! Ahoj!